Gól pro mě znamená vyústění celé snahy toho týmu, když ten hráč uklidí do té brány a máme z toho velkou radost. K fotbalu mě přivedl můj táta, bylo to asi v 7 letech v Šumperku. A potom ve 14 letech jsem se stěhoval tady do Ostravy. Už jsem našlápl to, že půjdu do Sigmy, ale trenér Girtler, který tady byl šéf trenér, byl ze Šumperka a po domluvě s rodiči jsem šel tady do Ostravského Baníku. Myslím, že nervózní jsem nebyl. Bylo to, jsem měl 17,5, jsme hráli na Bazalech proti Banské Bystrici. Šel jsem, myslím, v 82. minutě na hřiště a zápas jsme vyhráli 2-1. Pro mě byl top zápasy byly, když jsem hrál za národní tým. To si myslím, že pro každého kluka je úplně top. Že jsem si mohl zahrát ve Spartě proti Realu Madrid, tak to jsou takové bombonky. Ale samozřejmě, když potom jsme hráli, já jsem už v 18 letech hrál tady za Baník proti Galatasaray, proti Odense, takže v 18 letech už jsem hrál evropské poháry, ale to jsem ještě mladý klub. Ale myslím, že každý takový reprezentační zápas nebo zápas v evropských pohárech, to je pro toho hráče hodně to znamená. Po tom dobrém úvodu, kdy jsme nasbírali body a tady v 6., 7. kole už byly vyprodané Bazaly, fanoušci nás k tomu titulu dotlačili, byli tady výborní hráči, byli tady starší hráči, mladí hráči, výborné duo, trenér Komňacký s trenérem Vrbou, takže se to všechno sedlo. No a v roce 2004 jsme byli mistři. Já jsem ten fotbal vždycky měl rád, že jsem na každý trénink se těšil, kopali jsme u baráku, každý zápas jsem chtěl odehrát dobře, i trenéři se mě ptali, kam to chci dotáhnout a já jsem odpovídal, že chci mít radost z toho fotbalu. No a to se mi myslím, že dařilo, že kdybych neměl problém s tím kolenem, tak ta kariéra mohla být ještě lepší, ale tak jsem celkově spokojený, že jsem se do té reprezentace dostal a že jsem mohl hrát takový fotbal, jaký jsem hrál v těch nejlepších letech tady třeba Baník. V Šumperku, když jsem byl, tak jsem měl vzor v jednom fotbalistovi, který tam hrál útočníka. Pak samozřejmě můj táta, který mě do toho balonu učil kopat. A v pozdějším věku se mi nejvíc líbil Diego Maradona. Pro svoji technickou vyspělost, ty dovednosti, které měl, tak byly na standard. Na zápas v Anglii, kdy jsme hráli na Wembley, to byl poslední zápas, kdy Anglie hrála na stadionu, než se předělával. Prohráli jsme sice 2-0, já jsem do toho zápasu šel asi na 25 minut, hrál jsem proti Beckhamovi, takže to byl takový největší zážitek. Byl jsem rozhodnutý, že určitě budu chtět zůstat u fotbalu. Ale v jaké pozici? Dostal jsem nabídku od pana Wolfa, že bych mohl dělat manažera v té Karviné. Zůstal jsem tam rok a potom jsem se přesunul do Baníku. Já jsem byl toho Ačka jenom chvilku, ale je to rozdíl. Ti kluci už jsou tam nachystáni, už nějaký rok třeba hrajou tu ligu a mě to úplně tak nenaplňovalo. Já si myslím, že se nejlépe cítím, když tady můžu ty kluky rozvíjet v těch 15, 16, 17 letech a vidím, jaký pokrok dělají, tak to mi dělá největší radost. Začínajícím fotbalistům bych poradil, hlavně ať je baví ten fotbal. Když ten fotbal nebude bavit, tak ať to nedělají.